0,64 sekundy a celkem 25 trestných bodů na kontě dvojice Kasis a Zoltán Tóth. Sandino a Marek Henčl, startovní pořadí 12. Dvojice v barvách Baníku Ostrava. Já jsem to říkal už včera, s Markem já jsem mluvil minulý týden na Karpáty, říkal škoda, že velká cena není. Soutěž stupně T byla by kvalifikační pro letošní mistrovství na Ptírově. Nicméně velká cena soutěž stupně ST, stejně tak jako v tuto chvíli, cena restaurace u Kolii. Marek Henčl a Sandino. Neznám kurz, ale... Čili nepoleze mi to tu teď, že? Dámy a pánové, rozeskakování bude. Je to jasné, druhá dvojice dokončila bez trestný bodů základní parkour Sandino a Marek Henčl v barvách Baníku Ostrava. Čas pouze pro pořádek 86,59 sekundy. Takže ta dramatická konce.